návštěvu Vysočiny, v tuto chvíli konkrétně k základní škole Komenského v Pelhřimově. Na Vysočině máme vzácnou návštěvu. Zatímco Miloš Zeman na Vysočinu jezdil pravidelně, naposledy tady byl ale v roce 2019. To nový prezident Petr Pavel se s manželkou na oficiální návštěvu našeho kraje vypravil už v prvním čtvrtroce od inaugurace. První zastávkou je Pelhřimovská základní škola, od které se nám hlásí i náš redaktor Daniel Zach. Přejeme hezké dopoledne. Dobré dopoledne, právě o 9:30 podle plánu dorazil Petr Pavel a vedle obligátního cvakání spoušťu fotoaparátu, tak ho doprovodil i potlesk dětí, které jsou tady totiž dvě hned základní školy vedle sebe, jedna krajská se speciálními vzdělávacími potřebami a potom i vedlejší, i z té děti dostali na chvíli volno, i někteří pelhřimovští se přišli podívat, no a následně Petr Pavel s manželkou Evou zamířili na uzavřené jednání na prohlídku té krajské speciální základní školy. Proč se vybral prezidentský pár jako první zastávku právě tuto školu v Pelhřimově? Bavil jsem se o tom s prezidentovou mluvčí Markétou Řehákovou, která mě s odkazem na priority Petra Pavla uvedla jeho téma vzdělávání. A právě tuto základní školu, tu pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami na Komenského ulici v Pelhřimově, vyzdvihl prezidentský tým pro výborné výsledky práce s dětmi a s různou úrovní mentálního handicapu. Thank you.